Při rekonstrukci kostelní věže kostela svatého Jana Křtitele v Hlučíně budou dnes na jejím samotném vrcholku uloženy tubusy s poselstvím pro příští generace. Návštěvníci se sešli na kostelní faře, kde byly před jejich zraky naplněny dva tubusy, jeden farářem Martinem Šmídem a druhý místostarostou Hlučína Alfonzem Laňkou. Farnost do toho vložila vlastně farní časopis, který v současnosti vychází už několik, možná už 10 let, nevím teď přesně. Potom jsme tam vkládali nějaké statistické údaje, to znamená, kolik bylo pokřtěných, kolik zemřelých za poslední 3 roky. A pak jsme tam vkládali vlastně část kroniky, samozřejmě pouze tu novodobou, za toho, co jsem já tady napsal během asi zhruba 3,5 roku, co jsem tady ve farnosti. Město do tubusu vložilo symbolické poselství v podobě ukázky mincí a bankovek dnešní doby v celkové hodnotě 388 korun, výtisk Hlučínských novin a Opavského a Hlučínského deníku a také listinu s údají o současné situaci ve městě Hlučíně. Jaký má význam celá akce? Tak samozřejmě věc, která se neopakuje tak často. Jo. Je to skutečně ojediněná věc. Naposledy, co vím, teda, když jsme sundávali vlastně starou krytinu z věže, tak jsme pod ní našli takový list, který tam vložili sami dělníci. Tehdejší farnost asi, chápu, v 70. letech to bylo, takže tam tenkrát asi nebyla nějaká ani možná příležitost, protože v té době tady byl velmi starý kněz. Takže sami dělníci tam vložili listinu o tom jména, kteří pracovali na té krytině, za jak dlouhou dobu tu střechu udělali a také potom letopočet, myslím, že tam byl rok 1970. Celá investiční akce rekonstrukce střechy kostela probíhá za finanční podpory města Hlučín a dotací z Fondu Evropské unie v celkové hodnotě 6 milionů korun. Na střeše bylo vyměněno mnoho dřevěných prvků, okapový systém a hromosvod. Dále bude vyměněna také celá původní eternitová krytina za kamennou břidlici. Nová střecha by měla vydržet více než 100 let a tubusy by proto měly své tajemství odkrýt opravdu až dalším generacím. Z Hlučína pro Českou regionální televizi Lucie Pustková.